Když jsem se dozvěděl o kerkíny a o pelikánech, viděl nějaký fotky někde, tak jsem říkal, přesně takové fotky chci mít, ale já jsem si přivez ještě lepší. Ještě lepší, nečekal jsem, že tohle přivezu. Prostě totálně hladká hladina, úžasné světelné podmínky a pelikáni, které jsou pár centimetrů ode mě. Dá se to fotit profesionální technikou, ale vy fotíte to i mobilem. Jsou tak blízko a lítá jich tolik kolem vás díky tomu, že máme profesionální nebo místní průvodce, tak ty pelikáni jsou blízko nás a natočíte i na mobil, natočíte úžasný slow motion videa. Přivezete si zřejmě možná i lepší fotky, než máme my, ale přivezete. Pojďte s náma, protože to místo je absolutně dokonalé, co se týče světelných podmínek a obrovského prostoru, kde se tyhle fotky dají pořídit a videa samozřejmě taky.